a že vlastně každá hádka ve vztahu se asi nějakým způsobem dá překonat a na konci je stejně ta láska to nejdůležitější, co máme, a že zatančit se na náš song je super nápad. Myslím si, že jsme tady asi jako jedni z nejvíc sami sebou, jakože si na nic nehrajeme a prostě jsme takový, jaký jsme úplně furt i při interview, i při čemkoliv jiným, i při tom živým nahrávání těch písniček, při všem, prostě jsme furt stejný. No, chtěli bychom určitě tímhle způsobem oslovit co nejvíc možných lidí v zahraničí a dostat se do povědomí v zahraničí a hrát koncerty v zahraničí a tak dál. To je hlavní goal. Z minulosti moje nejoblíbenější je Friend of a Friend od Lake Malawi. A Ondřej říkal z minulého ročníku... To bylo to Ukrajince, jak se to... Šum. Šum. To bylo super. Já jestli říkám dobře, tak Dada Fjord teď byli v tom nahoru, tak to mají skvělou písničku, takže... Je škoda, že to nechali oni, no. A když jsem byl malej, tak se mi hodně líbili Lordi, když to vyhráli. To jo.